Krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme dubnovej brand newsbox. Omlouváme se, že oba budeme tak trošku hodně, protože se nám vrátilo na chlazení, takže opravdu super. Já asi nebudu mít z ochutnávání asi úplně nic, protože vůbec nevím, co jim necítím chuť. No tak to bude dneska super video, jdem na to. Tak jo, jdem na to. Tak jsou to tady ty dva první pytlíčky, co jsou hned nahoře. A je tady něco od Magy. A jako první tady jsou špagety bolognese. A je k tomu asi, co tam je? Co je tady v té straně? Muškatové ořešku, panenského olivu, oleje a rozmarín. Jo, v druhém tady je koření a tady je... Kousky vybrané zeleniny, byliny pro závěrečné ochucení. Tady je rajčatová omáčka, no nějaká, no prostě tady je nějaký koření a prostě všechno, co potřebujete. A vznikne vám z toho dobrá omáčka. A to druhý je to stejný, aha. Jo, takže máme dvě úplně stejný, tak uvidíme, určitě to zkusíme. Dobře. Konečně už můžu taky mluvit, tak já si tady vybírám Centex. A je to se značkou, protože teďka začíná hokej, takže tam mají nápis hokej, fandíme, takže super energeťák a myslím si, je to nějaký originál, nevím s čím to může být, jako příchutí. Je neperlivý asi. Asi jo, no, mám to zkusit. Chceš? No, klidně. Fakt dobrý. No uvidíme, jestli to budu cítit. Takový jemnej. Jenom cítím, že to je sladký, ale vůbec necítím cukru. Ach jo, to bude teda díl. Je to výborný. Dnešní video bude stát trošku za prd asi. No já vůbec nevím. Ne, prostě bez chutí. Bylo to dobrý. Tak jako další tady máme majka s uzeným masem, paštika. Takováhle. Je bez lepku a koukám, že v tom nevypadá to na nějaký ječko. Ale úplně zdraví to taky úplně jako není, no ale tak zbaštíme to, že jo. Chceš ochutnat? Ne. Ne, teď ne. Já stejně nevím, co jim, takže si to schováme, až budeme vychovat nějakou chuť, takže já myslím, že tohle se určitě sní. Jakože chuť mám, ale jakože bych teďka ochutnal majku. Pak namažem, dáme už tak vidět ve vlogu, jestli je dobrá. Tak já jsem si tady teďka chvilku četl tady tohle, protože jsem to teda neviděl a nevím přesně, co to je. Ale píšou, že to je Dextrosa Sport Energy Feed. No, nevím, co to jako je přesně, jako píšou, že to je doplněk stravy, ale pořádně jsem jako nedočetl, jakoby čemu to je, nebo jak to vypadá, musím to prostě rozbalit, protože fakt, jako je to doplněk stravy, jako když je člověk vyčerpaný nebo něco takového, ale já se to ještě fakt nikdy nevím. Je to nějaká dextroza, tak to bude prostě nějaký takový ten cukr, který dodá, no, jestli je to dodá energii. Něco, jestli je to ten cukr, jak si koupujeme v lékárně, tak by to bylo fajn. To je zase to je hroznový cukr, to je dextroza, to bude zase já něco nevím, to já tady ty doplňky stravy jako... To je bejkačkový, nebo? Taková cíhla to je. No prostě nevím, tady s tímhle nemám zkušenosti. Vůbec jsem to jako nikdy nejedla, ale jako vypadá to dobře, taková jako že cihlička to je. Takový, no mě vypadá to něco, jako to není kulatý, jak takový ty hroznový cukr, já si myslím, že to bude něco podobného. Je to dobrý, aspoň. Vitamin C je v tom mají, kdy to sem potřebuji. Pomeranč, s pomerančem. Já fakt ani necítím, to je fakt, haj. Řekla bych ideál, ale. Je to jak ten hroznový cukr. Já. Já fakt necítím vůbec nic. Asi budu muset smrkat, abych se chtěla chuť. Já myslím, že to je dobrý. Mě to chutná teda aspoň. Jo, už to teďka chviličku to cítím. Dobrý. Výborný, to
tady to si rozdělíme. Můžeš. Já se teďka. A jo. Dobrý. Tak jako další tady máme takový nějaký sušenky, ne sušenky. To bude něco jak, nevím, preclíky, jako já to prostě v jiném tvaru. Jsou to nějaký dupetky, dokonale tenké, pečené a solené. Je na tom takový slon. Oh, to je hezký. Dupetky jsou zdravé alternativou pro ty, které mají rádi drobné slané masáry, takže přímo pro tebe. Tak jasné. No, připomíná mi to ty obyčejné... Petřičky, takový ty malý. Nebo ty činky. Ty činky, jo, jsou, ty činky. Dobrý. Teďka chvilku cítím fakt. Jím trošku. Dobrý. Tak a tady já ukážu retro kofilo. Dřív takové kofily se jakoby s tím obalem se dělávaly, že obyčejná kofila z retro kolekce. Teď byl, myslím, že nebo před týdnem byl prostě retro víkend. Tam byla kola, všechno tady tohle, takže tady tu kofilu jsem chtěl tady... Lidlu? No. No, jsem ti ukazoval, nějakou kolu. Kofilu se nepamatuju. Vypadá dobře, ten obal je hrozně hezký, ten retro. Já si myslím, že to bude stejný, ale ten obal, mi se takhle ten obal líbí víc, než když teďka vypadá ta kofila. Já, to je žlutý, ne? No jenom žlutý, no. Myslím si. Takže jako další tady máme takovou krásnou milká maminka. A to přemýšlím, že bych dala mamince teda. Bude svátek matek, ne? A jo, vlastně to já nevím, já tady ty svátky. Ale kdy to bude? No to já právě taky nevím, to třeba vždycky toho mnou kalendáře. To jde tak jak mi on je. To já nevím, kdy to je. Svátek matek. Přijde mi blbý teď rozhodovat, I love maminka, jo? Myslím, že všichni to znáte, to jsou takový ty srdíčka plněný voříškama. A tohle je nový, jako Milka I love maminka nikdy nebyla, vždycky tam bylo jenom taky to thank you a I love you, já nevím co. Thank you, víš. Jo, takže tohle je jako taková novinka tady s tím nápisem, takže já myslím, že je to pěkný prostě potěšit maminku tímhle. Není to v neděli, možná v půlce května. Půlce května? Já vůbec nevím, tady to. Tak a já si tady vytáhnu tady to, že mě strašně zajímá. Mentosky say hello. Tady k tomu ještě takový pěkný kapitáleček. Takže Mentos say hello, limitovaná edice, v příchutí to teď přesně nevím, musím se někde najít. Tady, malina a pomeranč. Malina a pomeranč, ono to je, takhle, když se kouknete, tak ono to je vlastně až tady takhle až na tom obalu, to já jsem si to vážně nevšiml. Protože jsem si vždycky myslel, že to může být někde tady napsaný. Takže nová limitovaná edice, určitě to vyzkouším, protože já jsem na to koukal dlouho. A to miluje Mentos. Mentosky se vždycky, na těch se nedá zhodně pokazit. Tady zrovna máme rozbito, ale tam jsou takovýhle. Takhle je tam nějaký nápis, no, já to nechci. Jsou tam takový nápisky na tom. Take a selfie, swap, numbers. No, takže takový nápisky, chutná. Super. Mě z toho sladkého strašně škrabe v krku, úplně hrozně. Ah, z té kofily hlavně. Tak a máme tady poslední věc a to je Vitana barbecue, steaková barbecue omáčka, super, tak to určitě vyzkoušíme, protože já ráda takhle ochucuju masa a mám pořád takovou furt stejnou marinádu a ne, protože mi to taky nějaký výzkoušená. Aha, barbecue, to je výborná. Ta bude strašně dobrá. Teď mám hrozně rád, třeba mám rád i tu švestkou, co se dělá od Vitany. Hrozně tady ty koření na masa, to je úplně superový, to prostě to se dá použít na cokoliv. Já třeba nevím, jestli to někomu chutná nebo to, ale myslím, že to nikomu nechutná. Já třeba mám i na brambory, na maso,
já nevím, na cokoliv třeba, na šunkofleky, prostě tady. To mě vysazili na omáčky. Tady ty omáčky. A mě kečup, ten má velkou spotřebu na všechno. Ale tak prostě to jsou takový jídla, když to je prostě suchý, když ty šunkofleky se dělají takový jakoby na sucho. Nebo jak bych to řekl, já nevím, jak to přijde, prostě jenom když se tam dá, ani ne maso, jenom prostě když se tam dá zelenina, hrášek, kukuřice, tak mi to takový přijde. Teda nedělám šunkofleky, dělám souzeny šunkofleky. Ale jednou dělala takový na sucho, to vím, že si pamatuju, že jsem ti říkal, že to je hrozně suchý, že si tam prostě to musím dát. Jo, to jsem dělala brokolicový, tak ty první se mi nepovede, no, to bylo takový suchý. To bylo hrozně suchý, takže na to ale jsem si musel dát. Ale druhá už byla dobrá. Jsem si na to musel dát. A mě to prostě musí mít ochucený, prostě, takže omáčky za mě suprový. A barbecue, ta bude, já teď barbecue omáčky prostě to bude super, takže vím, do čeho naložit příště maso. A nejenom použít jako omáčku, já myslím, že to bude právě dobrý jako i marináda na naložení jako masa. Si myslím, že to bude moc dobrý. Takže to bude super. Tak tenhle boxík hodnotím už rozhodně mnohem líp než ten minulej. Myslím, že tam jsou mnohem lepší věci, než tam byly minule. Hlavně tam je hodně novinek. Prostě takový docela dobrý věc. Jo, tady ty mentosky s tím nápisem. Zase jsou tam nový. A ne takový až moc proflak, jako ty mentosky. Ty jsou takový univerzální a nový příchutě jsou dobrý. Jako tady ten centex já taky musím hodnotit, protože ten bez bublinek, nebo jak jsi říkal, říkal správně. Jo. Bez bublinek, tak je takový jemnější a prostě tu chuť, já nevím, některý ty energetiáky, když jsou jakoby s bublinkama, tak takový to se vám to snaží, jak to říct slušně, aby to nevypadalo blbě. Prostě se dá to vrací, jo. Vrací a snažíte, prostě i když nechcete, tak z toho prostě krkáte. No a tady z toho prostě to je takový jemný, ale to takový akorát problém. TMI. Takže tohle je celý video, doufám, že se vám líbilo, že i když přesto, že trošku jako vohňáme, no tak jsme se to snažili nějak natočit. A chtěli jsme to ochutnat, já teda ty chutí jsem si moc neužila, no, ale OK, tohle jsem trošičku cítila. Tohle bude taky je super, to je fakt náhražka těch bombonů hroznovýho cukru. Má to i takovou stejnou jako texturu, nebo prostě je to, působí to stejně jako ten normálně ten hroznový cukr. Tak, tohle je teda celý video, my se s vámi těšíme zase u dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj. Čau.